Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u natáčení o rovnodennosti. Jarní rovnodennost nastane v neděli 20. března kolem 16:40 hodin odpoledne. To znamená, že vlastně slunce vstupuje do znamení Berana a tím začíná de facto nový rok. Protože nový rok nastává kalendářně 1. ledna, potom je nový rok čínský, to bylo 1. února a nyní máme de facto opravdu ten přírodní, cyklický nový rok a to je vždycky, když sluníčko vstoupí do znamení Berana. 1. znamení, ohnivého znamení a víme, že vlastně tento svátek oslavovali i naši předci, jak slovanští, tak keltští. A Keltové nazývali tento den Ostarou. Jeho symbolem bylo vlastně vejce, jako to božské, ten počátek, to božské, všeho božského, toho stvoření vlastně těch přírodních cyklů. Také to byl motýl anebo zajíc. A takovou barvou samozřejmě byla ta barva zelená, červená, takové ty přírodní barvy. Červená, to je ten oheň, ta červená barva symbolizuje barvu ohně, nového počátku, té erupce. A tento vlastně den si máme udělat čas sami na sebe a protože je neděle, tak máme prostě ten prostor užít si toho volného dne a udělat si takové zastavení, rituál, naladění, modlitbu, jakkoliv to nazveme. Také je důležité vlastně předtím vyčistit nejen svoji mysl, ale svoje tělo, připravit se na ten nový začátek. Takže připravíme si rituál, svoji duši očistíme i tělo. A k tomuto jsem vybrala takový citát, který si myslím, že se hodí k tomuto dni. Velké duše mají vůli, ty malé mají pouze přání a touhy. Takže ten, kdo má prostě tu duši rozvinutou, tak má tu vůli a jde si za tím svým cílem. Nebojí se, má odvahu. A vlastně tento den je takový jako den impulzu, nového směru v našem životě, takže bychom měli být na nějakém místě, které máme rádi, nebo na nějakém silném energetickém místě, nebo na nějakém významném místě, které je důležité pro náš národ, pro vlastně to místo, kde my žijeme. Takže se snažíme být s lidmi, kteří jsou podobně naladění jako my. Můžeme říct na podobné vibraci, když jak někdo moudrý řekl kdysi, že nikdo není výš, nikdo není níž, nikdo není dál a nikdo není blíž. Všichni jsme na cestě. A to je pravda. Takže se nad nikoho nemáme ani povyšovat a před někým ani ponižovat. Ale máme být vlastně v tom svém kmeni s lidmi, s kterými je nám dobře a kteří mají podobné záměry a cíle jako my. A úplně zákonitě to nemusí být zrovna naši příbuzní, naše rodina. A v této době se mění tolik věcí, i vztahových, rodinných, partnerských. Takže jsme v době opravdu velké přeměny a vidíme to i kolem nás, co se děje vlastně v tom poli té Evropy a jak ta situace je náročná a těžká. Takže hledáme blízké duše, s kterými jsme v souladu duchovně, duševně a ten záměr, když jsme s tou skupinou těch spřízněných duší, tak ten záměr, který máme, se vždycky posílí. Takže hledejme lidi, kteří jsou podobně ladění na podobné vibraci, na podobné jako duchovní úrovni, řekněme, jako my. Tento den můžeme zažít vlastně takový impuls
nový počátek, říkejme tomu klidně i nějaké vzkříšení. Máme se rozpomenout na to, co jsme chtěli, když jsme byli děti, co jsme chtěli, když jsme byli mladší, jaký jsme měli vlastně cíle, co nás bavilo, co nás těšilo, a následovat tu energii té radosti, to potěšení, protože tam je ta energie, která se pak vrací zpátky k nám a my jsme plní vlastně takového nadšení, my jsme plní života a chceme věci ve svém životě i prostě kolem sebe všechno měnit. A k tomu patří i ten úklid, který uděláme i kolem sebe. To znamená doma, to znamená i v práci, ve svém osobním prostoru, protože to jaro přináší právě vlastně to čištění a zbavování se věcí, které v životě nepotřebujeme. To znamená, opravdu projdeme šatník, projdeme vlastně celý byt nebo dům a věci, které nám už neslouží, které nechceme, které nám třeba překážejí, kterých máme hodně, mnoho, tak můžeme dát pryč. Dát je někomu nebo prostě zbavit se jich. Protože to je energie, která stojí a vlastně neproudí a tím pádem i do našeho života nemůžou přijít i nějaké podstatné změny, které bychom chtěli. Takže ale zbavujeme se samozřejmě i na mentální úrovni různých negativních vzorců, omezení, které máme z minulosti, a necháme se inspirovat božskou vlastně silou, univerzálním zdrojem k tomu, abychom dělali věci, pro které jsme sem na zemi přišli, aby jsme naplňovali ten svůj životní cíl, to svoje poslání. A to jsou sice velká slova, ale to životní poslání já věřím, že máme každý z nás. A když ho najdeme, tak jako spočineme, tak jsme spokojení a šťastní, a nic nám vlastně neschází. Už nic nehledáme a jsme spokojení a šťastní sami v sobě. A víme, že vlastně nám to nedá nic vnějšího, ten svět. Že nám to nedá žádný člověk, že nám to nedá žádná práce, ani nějaká finanční jistota, hojnost v této oblasti je určitě důležitá, ale ten vnitřní klid a takový to vlastně, že se potkáme s tím životním svým posláním, tím naplněním té duše, tak to je úplně to nejvíc. Z astrologického pohledu to slunce vlastně stoupí v neděli 20. března do znamení Berana někdy v 16 hodin 40 minut. A vlastně slunce se octne v 7. domě partnerských vztahů. Bude tam i planeta Chiron a planeta Neptun, což může predikovat vlastně celý ten rok, co budeme obecně v tom kolektivním smyslu, v tom kolektivním naladění řešit, a to jsou partnerské vztahy. Partnerské vztahy nejsou jenom ty osobní, a vlastně domácí, ale jsou to i vztahy, my máme partnerské vztahy s těmi lidmi, s kterými spolupracujeme, prostě veškerá ta partnerství, takže to se bude čistit, to se bude prověřovat, to se bude uzdravovat, to bude vlastně to, kde se ty věci musí měnit, protože tam je ta síla toho slunce, tam je vlastně ta planeta Chiron, která je planetou toho léčení. Tam je ten intuitivní pohled do té hlubiny, a to je Neptun, planeta vlastně mystiků, planeta spirituality a duchovnosti. Lze tedy předpokládat, že mnozí z nás budou řešit věci lásky, věci partnerství, věci rodinné, věci, které se budou dotýkat různých smluv, dohod, ujednání, pracovních věcí a tak dále. Ascendent se v tomto roce novém octne ve znamení Panny. A víme, že Panna je to zemní znamení, která chce ten vlastně pořádek,
z toho chaosu dávat věci do toho řádu. Takže tam je vidět, že i ten ascendent nějakým způsobem tu energii toho, že ve svém životě budeme dělat věci, které přináší vlastně ten takovej ten řád, takové to světlo, takovou tu čistotu. Takže budeme hledat mnozí z nás, kteří už jsme na té cestě nebo hledáme ten vyšší smysl toho života, tak nás povede i ta energie toho ascendentu v paně právě do toho, abychom věci napravovali, uzdravovali, léčili a dávali do pořádku. A pátý dům bude ve znamení Kozoroha a je tam Pluto, planeta změn, transformace hluboké. Je tam planeta Mars, která představuje energie, sílu, ale taky muže. Je tam planeta Venuše, která představuje ženy, lásku a další věci, umění a všechno krásné. A je tam Saturn, to je ten vlastně ten učitel, který zase tak jako dohlíží na věci, aby byly v řádu, v pořádku, aby se nic nepřehánělo. Takže pátý dům, to jsou zase vlastně milostné vztahy, takže bych řekla, že se to bude hodně doplňovat s tím partnerstvím, že budeme hodně řešit vlastně vztahy, mezilidské vztahy a to je právě to, co je velmi náročné pro nás, pro všechny. Ale tam vlastně obrušujeme z toho diamantu, jak se říká, když se brousí ty stěny, tak teprve potom vlastně je ten krásný briliant vzniká. I my jsme obrušováni těma zkušenostma v našem životě, vztahama v rodině, milostné vztahy, přátelské vztahy, nějaké pracovní, sousedské. Takže v tomto roce lze říci, že ta pozornost bude opravdu v této oblasti, nebo ty zkoušky budou právě v této oblasti. A šestý dům je domem oblastí zdraví, také práce a tam je vodnářská energie a je tam planeta štěstí, expanze, Jupiter a planeta Merkur. Takže lze vlastně predikovat, že budou velké změny i v oblasti práce. Že můžeme pohlížet jinak na to, co děláme. Že mnozí z nás budou chtít dělat věci, které mají nějaký vyšší smysl, které je uspokojují, dávají jim nějakou náplň, radost, energii a všecko dobré. Takže ta planeta Jupiter může u mnohých, kteří jsou už připraveni, otevřeni, přinášet vlastně něco nového, nový pohled, nové vize a tak dále. V šestém domě je také planeta Merkur, která patří ke znamení Panny a ke znamení blíženců. A je to planeta inteligence, komunikace, obchodu, a vlastně předávání informací, tak to v šestém domě může predikovat, přinášet jako nové pohledy, nové informace na věci v našem životě, ať se týkají našeho osobního života, pracovního života, ale i sféry vlastně politické, ekonomické, sociální. Takže podle mého názoru se můžeme připravit na rok, kdy se dozvíme spoustu nových, zajímavých, možná šokujících informací o tom, co opravdu, co se přibližuje tématu pravdy. A hledejme, milí přátelé, právě ten pravý střed, to uprostřed, tu pravdu, která je vždycky, když ji poznáme, tak nám rezonuje, tak víme, že to tak je, i když třeba slovy to nedokážeme uchopit, vyjádřit, ale někde uprostřed v tom srdci cítíme, že to je pravda. Milí přátelé, vybrala jsem Tarot Botticelliho a nyní vytáhnu jednu kartu jako pro kolektivní výklad, co si máme my všichni narození v různých astrologických znameních, v různých dobách, různého věku a různého pohlaví. Obecně, co si máme v této době, kterou zažíváme,
uvědomit. Jde tedy o neděli, počátek nového roku, jarní rovnodennost. Vytáhla jsem kartu s číselnou hodnotou 0. A je to karta blázen. Je to vlastně počátek i konec tarotu. Je to vlastně celý tarot, velká arkána se nazývá cestou blázna nebo cestou hrdiny, protože na nule začínáme a postupně vlastně se vracíme zase zpátky. Ta duše se vyvíjí, prochází různými těmi stupni toho vědomí a ten blázen je to nejvyšší, to iniciované vědomí, kdy už žijeme s lehkostí. Tady na té kartě to nevypadá. Většina ilustrací nebo symbolů a této karty ukazuje spíš na mladého chlapce, který se vydává do světa, má uzlíček, většinou ho doprovází pejsek a stojí na skále, na okraji skály a stačí jeden krok, aby se vrhnul a spadl vlastně dolů. Blázen na této kartě symbolizuje člověka, který je v nějakém nedostatku, který dostal právě asi výprask. Je vidět, že je zlomený, že si neví rady, že je opuštěný, že je sám a že je na kraji, na pokraji svých sil. A někdy z toho úplného dna, jak se říká, že když jsme úplně na dně, tak už je to jenom ta cesta vzhůru, kdy se od toho dna odrazíme a stoupáme stále výš a výš, což znamená, že i ty životní situace už zvládáme lehče. Když se dostaneme na úplné dno, tak už nás většinou nic neporazí. Takže věřme, milí přátelé, že ty situace, které jsme teď zažívali s tím zlovidem i s celou tou situací, která se odehrává nedaleko našich hranic u našich blízkých přátel, takže to je období, které nebude trvat dlouho a že to nepřesáhne nějaký mezinárodní, nevyvolá to nějaký mezinárodní konflikt, ale že se postupně budeme umět domlouvat, dohadovat, navzájem se tolerovat, přijímat a že dojde k nějakému konstruktivnímu dialogu. Přeji nám všem, abychom měli tu odvahu a taky laskavost. Umět se vypořádat s minulostí, s tím, co nám opravdu neslouží, co nás drží a nepustí nás v cestě dál k tomu rozvoji. A aby jsme místo nějakého velkého povídání byli spíš těmi činiteli. Z astrologického hlediska budeme řešit nejvíce v novém roce vztahové věci. A to je to nejtěžší, kdy hledáme tu pravou míru. Nechceme nikomu uplížit. Beran je o odvaze, svobodě, ohni, zápalu. Že se zapálíme v sobě tu jiskru, ten oheň, který hřeje, ale nespálí. Kdy hledáme vlastně to, co by nás opravdu v životě těšilo, aby jsme byli na tom pravém místě. A to přeju nám všem, aby jsme našli to, co potřebujeme v životě, aby to k nám přicházelo. Ale to nejvíc, co můžeme nalézt, tak to je to spojení s božstvím, s univerzem, s božským zdrojem. Z toho vše pochází i my a jednoho dne se tam všichni také postupně budeme vracet. Nalaďme se na vlnu nových věcí. Nalaďme se na sílu vědomí, toho božského vědomí. Jak je psáno v Biblii,
kdo tluče, tomu je otevřeno. Takže když prosíme, tak je nám odpovězeno. A ty změny v našich životech, v naší společnosti jsou nutné. Tak já vám děkuju za pozornost a budu se s vámi těšit zase na shledanou.